Pet simulator. Jo, nebojte, jdem na to. Dámy a pánové, vaše největší přání je vyslyšeno. Jste s tím pet simulatorem úplně šílený, nicméně trošku jsem hrál offscreen. No a dneska se podíváme, co se děje v pet simulatoru X. Spoiler, vůbec nic. Nicméně, autoři se prozatím vyškašli na updaty a jediný, co se stalo je, že šestkrát zvýšili štěstí na unboxování. To znamená, že ze všech vajíček máte šestinásobní procenta na to, že vám něco padne. Já jsem tady farmil huge Easter cat. A co se nestalo? Podívejte, co tady máme. Je jich 23 tisíc, což je dost. Okej, okay, tak těch je fakt extrémně, myslím si, že huge festive cat je 21 tisíc. Já jsem řekl, že je to Easter cat, že jo? To není Easter cat. Tu nemám, těch je jenom 36 na světě. Myslel jsem, že to je huge pixel cat a těch je 23 tisíc. Huge head cat je 30 tisíc, jo, tak těch je ještě víc. Lidi tohohle eventu fakt asi využívají. Nicméně, jsem rád, že ji mám do sbírky, se mě bude hodit. Dál, co jsem hodně farmil, je full squad royalty pixel demonů, což jsou v této chvíli nejsilnější pěti ve hře. Máme je všechny, nicméně potřebujeme jich jenom pět z tohle. Ještě jenom 4, takže už to moc práce nedá. A teď jsem si úplně rozdělal to, jak jsem mi měl krásně seřazený. No, jinak se možná ptáte, co dalšího jsem dělal a jo, vlastně vůbec skoro nic, protože jo, v Dark Metru se nám stále něco kuchtí, žádný další lokace v podstatě nepřidali, pořád nejlepší místo, kde můžete farmit, je tady ta prostě pixel čestka, abyste měli ty rainbow coiny a za ty jste mohli unboxovat ty vajíčka, které jsme unboxovali vepředu. Zároveň proběhl velikonoční update, který jsem úplně vynechal. Protože jsem byl nadovolený, byly tam nějaký velikonoční peti, ani jeden z nich vlastně nebyl nějak jako ultra zázračný. Vlastně ty updaty jsou prostě pořád to stejný. A byla tam teda tady ta huge Easter cat, ale ta šance ani nechci vědět, kolik byla, protože jich je 36 na světě. Chápete to? Schválně mi napište, jestli ji někdo máte, ale jako podle mě to je nejvíc rare huge pet na světě, protože všech ostatních bude bonus víc. Samozřejmě nebyl by to pet simulátor, kdyby zároveň nepřidali exkluzivní prémiový vajíčka. Tentokrát je nechali i po tom updateu, protože samozřejmě dávají mi to peníze, proč mi to tam sakra nechali? Víte, co by se neřeklo? Tyhle ty exkluzivní peti jsou hezký, kdybych chtěl. Otevřem 10 vajíček a tím to končí. Nebudu to dávat víc peněz, než mám. Vlastně do toho jako nechci dávat peníze vůbec, nechci to podporovat. Ale tak, vy byste mě s tím stejně nedali pokoj, takže koupíme to. Takže 3 vajca. A, dobře, máme aspoň unicorny. A Korgiho, ten se vždycky hodí. Prosím, já chci aspoň tohohle, ten je fakt pěkný. Ještě jich potřebujeme koupit 7. Tak prosím, dejte mě něco. Hello there. Oh, yes. Můj cíl je splněný. Starfall Dragon. Wow, ten je mega pěkný. Tady vej, podívejte, kolik máme těch pixel rainbow demonů. A tady těch zlatých, to je i tady to. Máme strašně moc, ale tenhle ten 12 trilionů a ten je strašně pěkný. Krosu, podívejte na něj, on trošku vypadá jak Dark Matter, ale je strašně pěkný. To je jeden z nejhezčích podle mě prémiových petů, co byl. 5% šance, uvědomujete si, jak je to málo, oni to snad furt snižujou. Si chtějí vás přinutit, abyste si toho koupili víc a víc, ale já na to kašlu. Poslední 3 vajíčka, pak koupíme ještě jeden, aby jsme měli 10 a aspoň máme dalšího Starfalla Dragona. No a poslední vajíčko. Wow. Tak máme super Korgiho, jo, ten se bude hodit aspoň do sbírky. A opět 10 tisíc robuxů pryč, 2500 korun nebo kolik je to. A ani jeden huge pet, jo, takže prosím vás, sami to vidíte, nekupujte to, je to ultra zbytečný. A jako já si uvědomuju, že já už ty huge pety za chvilku nebudu mít kam dávat, jo, takže je dobře, že mě žádný nepadnul. Že aspoň tady mám těch 5 klasických vepředů, líbí se mi, jak to takhle jako vypadá, jako prostě tady ty základní vojska a tady za nima prostě ty huge obrovský peti, ale jako realita je taková, že když máte tolik huge petů, tak vlastně vás vůbec to nemotivuje farmit ty normální pety, protože vám jich stačí 5, normálně bych jich potřeboval 20 a vlastně jako já tady v té hře v podstatě nemám jako co hrát, když nechci farmit ty pety. Nicméně tradovat nepotřebuju, huge pixel cat mám, to znamená, že mám všechny pety, co teď momentálně ve hře jdou získat, takže přesně jako pro mě tady v finále teď jako není vůbec co dělat, proto vlastně pet simulator nevycházel. Nicméně napadl mě jeden
takový sociální experiment, který bych tady chtěl vyzkoušet. No ale ještě předtím nesmíme zapomenout na soutěž, protože pořád jsou ve hře tyhle ty huge peti oficiální plyšáci. Tady mám ještě ten zbytek. Dva si schovám. Jednoho vyhlásíme dneska a ještě jeden nám zbývá. V našem kole štěstí mám zase vás všechny, co jste si objednali merch za celý minulý týden. Automaticky vás to zařadí do téhle soutěže. Bohužel díky GDPR vám nemůžu ukázat jména, abyste věděli, že jste tam. Ale věřte mi, že jste tam, pokud jste objednali. No a dneska si dáme soutěž o tohle huge doga. No a nebudem to zdržovat. Jdeme na to. Držím vám všem palce. Pojď. A už tam bude. Václav je z Třebochovic pod Orebem. Vůbec nevím, že tahle ta vesnice existuje, ale můj plyšák se tam podívá, takže gratuluju. Plyšáka pošlem. Nicméně pro vás ještě obrovské upozornění. Píše mi spousta vašich rodičů a i vy mi píšete, kde se ty plyšáci dají koupit. A odpověď je, že se nedají koupit. Už jsem viděl, že existují nějaký skem plyšáci, který se tváří jako tohle, ale žádný kód na huge peta k tomu z vás nedostanete. Tyhle byly pouze limitovaný, za pár minut byly vyprodaný. Jediný, kde je teď můžete koupit, je eBay. Sami vidíte, že prostě míň jak 2500 je jako neseženete. Nicméně dávejte si pozor, spousta z nich jsou rozbalený a nikdo vám nezaručí, že ten kód, který je tady, už někdo nepoužil. To znamená, že pokud jste chtěli posledního toho peta, který půjde do soutěže, tak se automaticky zaříďte, pokud v tomhletom týdnu do neděle koupíte cokoliv na mém e-shopu. A všem vám moc držím palce a děkuji za podporu. Doufám, že se vám aspoň merch líbí. No a my jdeme na ten sociální experiment, protože vůbec tady už jako nemáme pet simulátoru co dělat. Žádný odpočet nad fontánou nevidím, to znamená, že se v dohlední době neplánuje ani žádný update. No ale já teď půjdu do svojí banky a dáme do banky nějaký pety. Můžeme si tam dát kotel těchhle petů, protože ty zas tak nepotřebujeme. Můžeme si tam dát tady nějaký pixel demony, ty se nám taky budou hodit. Já jsem na tenhle sociální experiment zvědavej. Počkejte chvilinku, hned vám vysvětlím, o co go. No a rozhodně si tam dáme i nějaký tady ty prémiový pety. Už musíme docela šetřit, protože za stolik jich nemáme. I když třeba těchhle máme miliardu, 41 petů můžeme rozdat. Máme je ready v naší bance. No a teď jde o následující. Já jsem se totiž přihlásil na svůj alt účet a ten účet, kde farmím. Připojíme se na public server. Já podívejte, vypadáme jako totální pleb, ale jenom vypadáme, protože na farmeru už tu něco mám. Nicméně i tabulka říká, že jsme totální pleb. Hele, tradování si zapneme. No a teď jde samozřejmě o to, já se budu tvářit jako tady největší pleb, který prostě přechvilkou tuhle tu hru zapnul a vůbec neví, o co go. A v případě, že mě někdo pomůže a dá mě peta, tak já půjdu do banky a dám mu za to nějakou velkorysou odměnu. Akorát tady zrovna nikoho nevidím. Ej, tamhle nikdo? Třeba si mě všimne. Hele, už jde, co? Nebude to good guy? On za mnou nejde. On si tam prostě otvírá vajíčka. Počkej, zkusíme něco napsat do chatu. This game is so hard. Smutný smajlík. Tak, třeba si mě někdo přibne. Změnil jsem server, tady to vypadá, že mě dalo fakt na jako noobskej server, ale tak když by mi aspoň trošku pomohli, tak já bych jim dal fakt silný pet. Jo, ne, ten je tam podobně jak já. Hele, trade request. Jde mě někdo pomoct? Počkej, já mu ukážu, že mám jenom tohohle peta. Co? Hráš mi něco? Kamo, potřebuji tvoji pomoc. Vypadá, že nám vůbec nic nedá. Dobře, je mě líto. To je hrozný. Jsem úplně zapomněl na to, jaký ty začátky byly. A jestli si pamatujete správně, tak mě právě tak na začátku hned někdo pety dal. A to je určitě ty dobrý hráče, jsem prostě ani nechodí, protože si tam někde vzadu farmí. O, ha, trick request. Kamo, já mám jenom jednu tuhle kočku. Může mi prosím někdo pomoci? Pojď na mě, já vypadám úplně totální noob. O, další trick quest. Můžete mi laskavě někdo něco dát? On mě nabízí. Počkej, on mě nabízí toho. Dobře, já to s tobou vyměním, kamo. A to kdo to byl tamhle ten? Wow, dostali jsme králička. Hej, hoši, tady je těch hráčů fakt hodně, můžete mě někdo prosím pomoct. Podívejte se na mě, já jsem pleb, s růžovým zajíčkem. Send request? Pojď, kamo. Já mám zajíčka. Chceš zajíčka? Oh, yes. Oh, yes. Počkej, musím si pamatovat jeho jméno. O, to je borec. Oh my god, thank you so much. Tak, yes, počkej, a teď, počkej, který to byl? Tak počkej, tomu, tak kámo, tomu nedáme extrémně moc. Co mu dáme? Dáme mu Dark Matter Pixel Demona, dáme mu tady tohodle a dáme mu exclusive pety, protože ten se zachoval správně. Tady toho dostane, tady toho dostane. Tyve, já mu tu hru nabustím. Já mu tu hru nabustím. Dostane
dostane tohle a dostane i kraba. I have a gift for you. Tak, počkej, přijď na spawn. Tak, přijde. Už přišel, tak pojď, kámo. Tak, pojď, počkej, pošle mu trade. Hlavně to přijmi. No, ale tady to máš, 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 tady to máš. A ještě mu dáme, můžeme mu dát gemy. Je, on mi nabízí, já to nepotřebuju, kámo. Já to nepotřebuju, já mu dám všechny gemy, co mám. Já mu dám všechny. Je chudák, ale ještě ty mythical demony, ale jako, hej, pro něj to bude brutální upgrade, ale hele, už podle mě se kouká, co má, jo, yes, už tam dává toho svoje líka, tak, yes, jo, vypadáme trošku jak stejný noobové, ale teď má aspoň s čím tradit, jako on se neměl špatně, on měl tyhle ty mythical pixel demony, jo, takže jako nebyl úplný plebík, ale hej, jako dám mě pety do začátku, no, ale už si zkouší ty pety, tak aspoň bude mít s čím tradit, mě posílá trade quest, kamo. Já ti dám klidně tyhle zpátky. Ne, nechci je, kámo, já je nechci. Víš co, já se odpojím, abys toho měl hezkou vzpomínku. OK, to se mě baví. Musíme ty pety vrátit do banky, aby jsme v tabulce nevypadali jako pracháče. Hej, počkat, koupíme si tady zase jednu vajíčko, ať vypadáme věry hodně. Wow, že hned mi někdo posílá trade quest. A co, má něco? Kam, já ti dám psa. Ty dáš kočku, to není výhodný obchod. Tak to nic, já nechci kočku. Hej, co ty? Ty vypadáš jako pracháč. Já schválně nespamuju, aby mě jako něco dali, protože to pro zas nedělejte, to je pěkně otravný. Počkej, zkusíme na něm být hodný. Nice, backpack. Tak, co pochválil, paťoch. Tak. A dobře, teď jsem mu pochával baťoch a teď jdu vypadat, jakože jsem socka, jo? Hele, tady jdu farmit. O, vypadá to, že moje taktika nefunguje. Jde pryč. O ne. Já se koukám na tu tabulku, já mám u sebe ještě jednoho toho peta, ne? On ví, že jsem podvodník. Tak, pošle mi tohohle do banky. Teď už budu vypadat, jak totální socka. Tuturu. Ale přišel nový hráč. Hele, do you need help? Tak, kamo. Yes, please. On mi sám nabídnul, já jsem ho jenom pozdravil tady v chatu. Okej, okay, co to znamená? Musíš na mě mluvit anglicky, kamaráde. Dej mě pety, já tě zahrnu zlatem. Je po mě nepomáhat, rozbíjet ty. Aha. Do you need help? Which one? Já jsem tam psa k prase. Čekej, já mu request. Čekej, já mu ukážu, že mám psa. Kamo, prosím, už jenom kvůli sobě, dej mě nějakýho peta. Jako dám mě kočku. O, jest, tyba, tak to je borec. Kamo, ty nebudeš litovat. Počkej. Oh my god, thank you so much. Za tou kočku, já chápu, že mu toho hodně nemá. Podívejte se, co on má. O ne, on zmizel. Nespadlo mu to, že ne? On se teleportoval na spawn, doufám. Počkej, o ne, nebo to spadlo? O ne! On se odpojil, nebo mu to spadlo? Ty kraso! Tak to ne, to je mega... Nepřipojí se znova zpátky. Tak to by mě zajímalo, jestli to udělal schválně, jakože hej, tady to máš a já jdu. A nebo jako, jestli mu to třeba spadlo? O ne, tak chudák, ten mohl mít takových petů. Tak ho zahrnu zlatem. Ale je zase hezký, že někdo je prostě na vás takový dobrák a nic za to nechce. To je skvělý. Hele, tady týpek z Jučka. Cupcakem. Jako něco napsal, ale vůbec nic nevidím. Friend, I got huge. Tak on na mě flexí nebo co? What? Nebo to psal jako do chatu pro všechny, že chce tradit? On mě tady vyflexil a odešel. Já budu brečet. Hala. Už tady hraju s nějakýma hráčema, tak já mu kážu, že... Pojď, kámo, pojď, yes! Ne, počkej, on si to rozmyslel na mě ještě silnější, jo? Pojď, kámo, cokoliv, nebudeš litovat. Počkej, co děláš? Ne, kámo, on mohl mít, to je vocas. Počkej, on si budu mít velký, huge peta, tak... Ach jo. Tak mě nabejtil. Kdyby věděl, on co přišel. Dám ti mého 16,7 trilionů peta, když mi dáš huge peta. A kde můžu získat huge peta? Budem dělat blbý, jo? Grind. To mě jako snaží motivovat. Ale mě se mě teda snaží skemnout, jestli mě za huge peta nabízíš 16,7 trilionů peta. Lidi jsou vyčudaný jak díra do sněhu. Mne je extrémně škoda, že v těch updatech přidali banky do každé lokace. Že teď už prostě se hráči vůbec nesetkávají na spawnu. Dřív jste přišli na spawn a bylo tady miliarda lidí, protože tady dělali zlatý pety nebo byli v bance nebo něco, ale teď už tady jako v podstatě skoro není důvod, abyste tu byli. To je škoda. Nebíci to mají teď budou těžší, protože tady prostě nikdo není. Jest, tam se sem dočetu, jestli mi někdo pomůže. Hele, já mu ukážu, že jsem socka. Kámo, ty nebudeš litovat. Yes, ty nebudeš litovat. Mě zajímalo, co všechno měl. Thank you so much. Tyba, hlavně teď i další posílá něco. Podívej, wow. Tak to si děláš srandu, jestli mě tohle dá. Tak to nemyslíš vážně, OK. Tak, ty kráso. Tak počkej, to bude muset vybrat fakt hodně. Oh my god. Thank you so
Tak. Počkej, on pro tebe dárek. Počkej, tak ty krásu, tak ta byla dobrá, ale to toho bude mít hodně. Tak počkej, musíme vybrat něco úplně brutálního, jo. Tady dáme jí Heliš Axolotly, dáme jí ty exkluzivky. Dáme jí ty exkluzivky, protože tohle je extrémně velká pomoc. Tak, počkej, ta bude čumět, ta bude čumět. Krabíka jí dáme, tohle jí dáme. Yes, to je všechno, co mám, 10 petů. Tak, a počkej, yes, to se těším, až jí to dám. Tak, a teď budeš čumět. Na. Tak, okej, okay, what? Jak úplně nechápe, co se děje, ne? Yes, takhle teda, pane, když jste hodný, ne? Net, poslal ten friend invite. Enjoy and have a nice day. Tohle je můj druhý účet. Are you YouTuber? Možná, tak už jsi šťastná z tohohle, yes, toho extrémní radost. Já už asi stánu zase přemýšlím, co znamená ty jsem. Tak jenom, že to je thank you so much. Nikdy na to nezapomenu. Já děkuji tobě. Tak jste to viděli. Když patkáte plebíky hráče, klidně pomáhejte. Nikdy nevíte, kdy to bude skrytý YouTuber. Musím říct, že mě to extrémně bavilo, takže pokud jste chtěli víc sociálních experimentů, rozlikujte a mějte se krásně. Čau, čau. Pet Simulator.